Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. Dnešní video bude trošičku jiný, protože bych se chtěl vyjádřit k jedné věci, na kterou jsem narazil v pondělí ráno a když jsem na to koukal, tak jsem si říkal, what the fuck, co se to zase děje? Jsme světoví, protože tentokrát Američani kopírujou od nás. A co konkrétně? No, flákanec. Abych vás uvedl trošku do děje, možná jste o tom slyšeli, ale z neděle na pondělí se udělili Oscary. No a moderoval to americký komediální herec Chris Rock, který v jednom ze svých výstupů se navážel do různých celebrit, což na těchto těch akcích je úplně normální. No jo, jenže každý herec tohleto může vnímat trošku jinak, takže některý se zasmějou, jiný se tak špatně zatvářejí. No a Will Smith je kapitola sama o sobě. Jenom pro upřesnění, co se stalo, jo. Chris Rock si vzal takhle v jednom vystoupení napaškal manželku Willa Smitha. Nebo Willa Smitha, já teď nějak to vyslovuje. No a jelikož má Willova manželka oholenou hlavu, tak na ní Chris udělal takovej joke, že se těší na pokračování filmu G.I. Jane 2, což je film z 90. let, kde hrála Demi Moore, která si právě kvůli téhleté roli Voyandy musela oholit hlavu. Celý publikum se smálo, Will Smith taky, ten se pak podíval na svoji manželku, tý se to evidentně nelíbilo, tak Will vylez na pódium a Chrisovi Rockovi dal facku. Potom se vrátil a ještě mu dvakrát řekl, ať si jméno jeho manželky nebere do svých sraný huby. Některý lidi si v tu chvíli řekli, ty vole, co Will blbne, teď je to jenom joke. No jo, jenže Willova manželka je nemocná a kvůli té nemoci jí právě vlasy vypadaly. To není dobrovolný, že má oholenou hlavu. Víte co, já vám to celý rovnou pustím, ať se na to můžete taky podívat. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. Alright? Uh-oh, Richard. Oh, wow! Wow! Will Smith just smacked the shit out of me. Keep my name out your fucking mouth! Wow, dude! Yes. It was a G.I. Jane jump. Keep my wife's name out your fucking mouth! I'm going to, okay? Okay. That was a... greatest night in the history of television. Okay. Já tady v tom videu ale nechci řešit facku. Chci se tady mrknout na to, co se vlastně stalo potom. V momentě, kdy tohleto video natáčím, což je v pondělí dopoledne, tak v Americe mají ještě noc. Každopádně ale už teď jsou toho plný sociální sítě. No ale pro mě v tuhleto chvíli přichází právě ten WTF moment. V hyperkorektní Americe totiž nikdo neřeší ten for Chrise Rocka, kde si dělá srandu z ženský, který vypadaly vlasy, že je plešatá, ale všichni řeší tu jednu a podle mě výstražnou facku. Jako když se podívám na Willa Smitha, tak si myslím, že kdyby mu chtěl opravdu lepit, tak Chris Rock leží po zbytek předávání Oscarů se slinama na podlaze. V tomhle tom story je totiž Will Smith braný jako totální agresor a člověk, který neudržel nervy na úzdě a zaútočil na moderátora. Je to ale opravdu tak? Já v tom vidím třeba něco jiného. Já tam vidím třeba milujícího manžela, který se zastal svojí manželky a dal prostě výchovnou facku člověku, který se navážel a dělal si srandu z jeho zdravotního stavu. Co mě ještě přijde šíleně ujetý, tak je to, že v celé Americe navíc teďka ještě řeší to, jak se Chris Rock vlastně cítí, jestli mu to psychicky neublížilo. Ale nikdo už neřeší to, že manželce Willa Smitha se smál úplně celý sál za to, za co vlastně ona ani nemůže, za to, že je nemocná. Tak se jí všichni smáli. Jenže Amerika je hyperkorektní a já se tady v tom případě bojím toho, že Will Smith si třeba od teďka ani neškrtne. A to je přitom jeden z mých oblíbených herců. A je dost možný, že od teď ho budou nazývat v Americe totálním agresorem a Chrise Rocka budou opěvovat až do nebes za to, že to ustál a nevrátil Willovi třeba taky nějakou facku. A já chápu, že to je pro někoho humor. Třeba já osobně miluju vtipy Ricka Gervaise nebo Jimmyho Cara, který jsou totálně nekorektní. No i v mých vtipech jsou občas totálně nekorektní fóry. Něco jiného prostě je si do očí dělat srandu z vaší nemocné manželky. Nevím, jako no, hele, kdybych prostě já někdy byl s někým z mojí rodiny a ten někdo v té rodině by byl prostě nemocný a přišel by tam člověk, který si z něj před ostatníma bude dělat z té nemoci srandu, tak by to asi neskončilo u facky. A to jenom chci podotknout, že v životě jsem se nepral ani na škole a fakt jako nemám rád a odsuzuju násilí a myslím si, že v dnešní společnosti tady prostě na násilí není místo, ale zase jsou nějaký jako hranice. Já jsem četl jednu anketu, kterou jsem dával i na Instagram a tam se lidi na ulici ptali, co by dělali, kdyby někde šli se svojí mamkou a nikdo na tu mamku flusnul. A 93% lidí odpovědělo, že by tam stáli a zeptali se ho,
proč to udělal. Jako jaký jsme sněhový vločky, to je snad úplně jedno, proč to udělal. Udělal to. Já tady jako neříkám, že všichni musíme být mlátičky nebo totální hippíci, ale jsou prostě věci, které za tu hranici nejdou. A když jdou, tak ten člověk musí nést následky. A mě v tenhle moment vlastně nejvíc mrzí to, že Will si tím, že ochránil svoji manželku a postavil se za ní, vlastně asi zničil kariéru. A jasně, dalo se to vyřešit určitě i jinak, tyhle ty lidi jsou prostě pod drobnohledem a musí si hlídat každý svůj čin. Nemusel to vyřešit úplně fyzickým násilím, každopádně tady si myslím, že ta facka prostě řekla víc než 1000 slov. A nebyl to žádný pěstný souboj nebo rvačka, prostě mu dal jednu výchovnou. No, já jenom doufám, že to vyšumí stejně jako kauza Orlando Bluma s Justinem Bieberem. Pokud vůbec nevíte, o co se jedná, tak to bylo v nějakém klubu, kde Justin Bieber si dělal prdel s Orlando Bluma, ten prostě přišel a seřezal ho. Easy win, tím to skončilo, nazdar bazar. Každopádně je takový moje, ani ne poselství z tohle z toho videa, ale co jsem tím vlastně chtěl říct. Já nechci, aby lidi všechno řešili násilím, rvačkama nebo hádkama. Věřím, že spoustu věcí se dá normálně v klidu vykomunikovat. Ale každý z nás by si měl nastavit nějaký hranice, přes který prostě nejede vlak a když je někdo překročí, tak toho člověka musíme nějakým způsobem usměrnit. U mě je to třeba přesně ta hranice, kterou má nastavený i Will Smith. Věřím, že u spoustu z vás taky, když jsem to dával na ten Instagram, tak jste mi tam psali fakt jako stovky zpráv a vlastně ze 100% jste na Willový straně. Ani jedna z těch zpráv tam nebyla, že to Will přehnal a že by byli na straně toho moderátora. Což je super, že nám to jako společnosti tady v České republice přijde jako samozřejmost, nebo aspoň nějaký mojí sociální bublině. Ale jak jsem říkal, mrzí mě už kvůli kariéře Willa Smitha, jak to v té Americe prostě vidějí jednostranně. Takže já vám děkuju, že jste se na tohle video podívali, aby jsme tak jako srovnali váhy, tak na tenhle týden ještě připravím nějakou srandu. Nejspíš vtipy, ať tohle téma úplně zabiju. A nejlépe černý humor. A mějte se hezky, v tomhle případě ochraňujte slabší a taky třeba braňte lidi, kteří se nemůžou v tu chvíli bránit sami. Rozloučím se jenom takovým kratoučkým moudrem. Pokud vidíš, že se děje něco špatného a nic neuděláš, tak to znamená, že s tím souhlasíš. Já to ještě teda zakončím jedním kratoučkým příběhem, a to třeba tím, že můžu být hrdej na svého kamaráda Vambiho. Protože já už jsem to asi někde i říkal. My jsme byli v klubu a on šel pryč, šel se ven provětrat. Šel tam sám, nikdo z nás nevěděl, že jde ven. A viděl tam, jak tam skupina lidí jde do nějakého jednoho klučiny. A on věděl, že když se toho klučiny zastane, tak bude mít problém a nejspíš dostane přes držku. Ale i tak se toho klučiny zastal. A ano, měl problém a dostal přes držku. Ale vemte si, jak se ten klučina pak musel cítit, že to někomu nebylo lhostejný. Že prostě někdo, i když věděl, že to pro něj bude nepohodlný, tam šel. A toho člověka se zastal. Jo, Vambo už přišel o několik zubů, měl monokl, rozbitý brejle, ale on už bude žít s tím, že udělal správnou věc. A my všichni, co to víme, ho můžeme za tohleto, dá se říct, trošku obdivovat, že fakt udělal tuhletu dobrou věc. Jsem se tady trošku rozněžnil. Hele, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa, ty další už budou vtipný. A víte, co ještě nejvíc funny? Že já jsem si před několika dněma připravil zajímavosti na Willa Smitha. Takže 20 faktů v neděli bude o něm. A teď točím video, kde o něm znovu mluvím, tak hoši. No, jeho život je každopádně zajímavý, nebo minimálně doteď byl. Takže v neděli se těšte na to. Mějte se, ahoj.